Ambice je jednou z klubových hodnot, které neodmyslitelně patří ke Spartě. A pokud v současném týmu hledáte dokonalý příklad ambicioznosti, koho jiného si vybrat než kluka, který už v 16 začal pravidelně nastupovat za Ačko Sparty. Kluk z Ivančic, Adam Hložek. Jeho touha a ambice jsou prostě zakotveny a jde si za tím prostě. A už si myslím, že v 15 už vyhrával souboje s bráchem, rychlostní, s míčem, prostě už bylo vidět, že ta jeho kvalita je určitě dál. V tom zápase vždycky se snažil překonat ty protivníky, kteří byli, on byl prakticky fyzicky na tím nejslabší. Byl o 2 roky mladší jak všichni ostatní, ale v zápase to nebylo vidět. Já dostal míč k noze, okamžitě s ním dokázal si poradit. Můžu říct, že jsem ho v tom podporoval, i když to kolikrát bylo až, ale určitě jsem ho za to netleskoval, že by mu řekl, proč klíčku, jež proč nenáš, to žádný příklad. Adam bojuje od 6 let proti starším, proti vyspělejším hráčům a vždycky si dokázal poradit. Tak věřím, že i v těch dospělých si dokáže poradit a zjednat respekt na tom, že já jsem se to vlastně dozvěděl, že byl zájem hlavně o bráchu. Sparta měla zájem spíš o něj a já jsem šel spíš takový zboží něco podobného jako vlastně Tomáš Rosický a Jirka Rosický. Tak jsem šel jako mladší brácha a pak jsem vlastně začal trénovat ve Spartě. Je tohle poslední sezóna definitivně v dresu Sparty podle tebe? Je mu 18 let čerstvě. Myslím si, že by to měla být jeho poslední sezóna minimálně v dresu Sparty, aby ještě neodcházel. Co tak na něj koukám, tak ten kluk je úplně jinde než zbytek ligy. Ten je nadstandardní, když to řeknu, tak je to typ evropský formát, prostě útočník, to, co chcete, za pravá, levá, rychlost, sebevědomí, síla. Tam jenom prostě, aby se mu vyhnulo zranění a potom to štěstí je vydat, tu kvalitu má na to, aby ty goly dával a on vlastně v 18 vytáhne Spartu, což je. To Adam Hložek, jak to s ním dopadne, bude pokračovat ve Spartě? Tím to vypadá, že jo. Jo? Já myslím, že ta představa Sparty je, že to ještě chvíli podrží. Ty hráče pryč, pokud je u mě zájem. Aha. Nic jiného v tom není. No dobře, takže když je o Hložka zájem. Takže jestli jeme 17, 18, je tam dostatečný budget, tak jdou pryč. Tak jsem strašně rád, že Sparta ho jako nasazuje na západ. To je talent, jak no. Ten se líbí moc a takových hráčů je tady víc, ale jako když odejde Hložek někam jinam. Dočkal jeho balón, který vyboxovala Štufka a ještě Hložek a je srovnáno na 1-1. Protože Adam Hložek se 6 zápasů po sobě nedokázal střelecky prosadit, teď ale výborně dohrál tuhle situaci a především zvolil. Jo, centr letí do 16, další šance a znovu gol a opět je to Adam Hložek. Kdybych jako vyhledal ty jeho góly, který dává v dorostu, tak jsou úplně totožní. Mm-hmm. Víš, jako já tím si říct, že on prostě jenom prostě přešel do chlapů a on se chová a hraje úplně stejně. Což nebývá automaticky. Vůbec to jako, že to strašně rychle překlenu, jo? Takový to, že prostě
a musím říct, že teda ty jeho bránky jsou skvělý a vidíš tam prostě obrovský sebevědomí a vysokou kvalitu. Jo, pan Parska je náročný agent a ví, kudy běží zajíc, takže si myslím, že ten se v cifře určitě nesplete. Slušela by mu Itálie, třeba mluví se o Hloškovi v Itálii. Ten kluk je super, zase abychom s tom nedělali zázraky, je mu 18 a venku to je normálně běžný, že ty si v 18 hrajou ligu, jo, Premier League, ve španělské lize, v sérii A, to je normálně běžný, my tady máme jednoho, který je top, ale jenom jeden je, takže. Ale je pravda, že ten jeho nástup je ještě rychlejší, než měl třeba Tomáš Rosický před 20 lety. Takovou touhu a ambici měl vždycky být nejlepší. Tomu zůstalo, doufejme. Že on se jiná řečipová jako profesionář. Jana má můj velký respekt a velký obdiv fotbalově, že má skvělý potenciál.